skončím jako pianista, jo? Ano, úplně. Tak tady pojď do těch. Já se držím. Budeš se držet se strany? Spíš tady. Ano, spíš pak na dobře. Většinou se dělá. Už je jedna. Levý čas. Levé části. Levé části. Odpovědi na ty otázky, které jsem vám poslal. Bylo to tehdy výborné, z toho šéverka. Všichni se divili, že jste tam neměl čas. Dobrý. Je to možný. Ahoj. Budu se s ním dopustit, jsem Božka. Děkuji. Mě můžeš i tesat do mramoru. Dobrý večer. Miroslave, už jsme tady, tak já si stoupnu tak, aby to všichni slyšeli a viděli. No. Protože oni čekají na tebe. Jo? No tak. Dobrý večer přeji. Já vím, že je to tak prostorově zašmodrchané, ale přece jenom, když se pozorně podíváte, autor těchto koláží je tady vedle mě. A měl jsem připravený takový odborný. Ano, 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 ano. A já jsem měl připravený odborný seminář tady s pracovníky Muzea umění o surrealismu, Štýrském, Toajen a podobně a on mě řekl, že mě kopne. Takže to jsem vypustil. Přesto všechno si troufnu udělat takové mini intervivárium, jak říkal pan Werich. Otázky budou dvě. Jedna bude duchovní a jedna zcela materialistická. Dobře. Ta duchovní... Kolik za to? No, to se to dohodneme. To se dohodneme. Tam duchovní, no. Ta duchovní je zcela prostá. Mistře, když tvoříte, chodí můzy oblečené, polosvlečené nebo jen tak? Chlapče, v mých letech už to nepoznám. Je nějaký případný dotaz z publika? Ano, byl by vítán. Já jsem vystavoval ty koláže už po Růzu, jednou dokonce ve Francii, a někde na severu Paříže, to bylo takový malý městečko. A několikrát v Praze a v Růzu. Teď mám výstavu v Lomnici nad Popelkou. A ty koláže, to všichni se vědí, to jsou lepené obrázky, stříhané a tak. V Praze byla výstavka a tam jedna dívka do té knížky těch návštěv napsala, některé ty obrázky se mi zdály jenom nalepené. No, je to taková moje neřez, teda se říct, že vášeň, taky vášeň a koníček a kůň. Dělám to od roku 70 asi tak a řeknu vám, že je to teď jediný, k čemu se soustředu, i když jsem teď napsal novou hru, chtěl bych jí hrát, ale ty koláže, to je takový můj hlavní obor a od roku 70 to dělám a říkám si sakra. Byla doba, kdy jsem kvůli operaci šedýho zákalu nemohl číst ani psát, ale mohl jsem dělat koláže. Takže jsem to vítal, to bylo pro mě takové útočiště, únik. A do dneška se k tomu obracím a omlouvám se těm, kteří se na to podívají. Já jsem měl v Praze teď výstavu, která byla prodejní. A já jsem mluvil s tím vedoucím a říkal jsem, už někdo přišel jako? A on říkal, ještě ne, jsem říkal, tak jestli přijde někdo, že by si chtěl koupit koláž, tak rychle volejte psychiatra. Já jsem takový, který rozmlouvá lidem svá díla. Takže jako rád, samozřejmě někdy rád prodám koláž, ale já jsem takový kolega ze státního divadla v Brně, nebudu jmenovat, chtěl koupit můj koláž. Já jsem říkal, to je drahý. Říkal si, no to nastřádám. Já jsem říkal, ten tahle koláž, to stojí 18 korun. A on mi dal 18 korun a má mojí koláž. Ale odborníci z Umprumu, profesoři, zjistili, já to se to stydím říct, že za ten koláž mám nárok od 6 do 8 tisíc. To bych nikdy nevyslovil, nikdy nikomu to neřekl. Takže když někdo bude chtít koláž, a
Ať si jí věříme a uteče. Ale honem. Ne, já, prosím vás, vám předvádím svoje takové výtvarné hry. Nechci to nazývat výtvarnými díly, to už vůbec ne. Já nejsem výtvarný, já jsem herec, který si hraje. Někdy napíše knížku, někdy udělá koláž, ale berte to, prosím vás, jako moje hry, kterými se bavím, těším, kterýma žiju. A ta na mě kouká kaniza, má takový výraz, že jsem blbej. Já se otočím. I zezadu by to bylo znát. No co, i zezadu by bylo vidět, že mě považuje za blba. To je malíř, je skutečně malíř, Jan Kanisa, jo, který tady, nevím proč. On má... Prosím, to je malý, to je, může za obraz stít, třeba i 60 korun. A taky chce. Co? A taky chce. Jo. A on mu to nikdo nechce dát. Takže přátelé, já se ještě jednou spíš omlouvám za ty své koláže. Vítám vás tady, prohlídněte si je, nekamenujte mě, to už řekl klasik, nekamenujte proroky. Když se vám některá bude líbit, tak si ji ukradněte. Už jsou domluveny, jak to mají udělat. Ale já je znám, já je pěkně vylapám. Ano. A kdyby byl, přátelé, takhle, kdyby byl nějaký dotaz na mě, klidně jsem s ním. Já jsem vždycky proto, aby byly dotazy, abych mohl odpovídat. Mimochodem, bude tady židlička, mám tady jedno péro parádní, s kterým bude Miroslav podpisovat své knížky, případně účtenky cizí a takhle, všecko, rád. Ano? Tak, tak, ano? Je to. Takže děkuji vám moc, mějte se hezky a naschledanou. Tady je šílený, šílený hor. Mám zůstat dole? No to si vemte. Když se člověk dožije takového věku, tak jednak už nemůže, a jednak musí. No, ale nebudeme sentimentální, i když tomu takovému jubileu říkal Mr. Edward Cold jubileum a Jiří Voskovec dokonce hrůzostrašnými. Takže já slavím hrůzostrašnými, ale on byl mladší než já, ne. Mladší než já, ale zase nebyl tak starý, jako já teď. No. Plagát pravý, hovory H. Já jsem trošku na rozpací, protože hovory H jsou dávno pominulé a já bych
si s váma chtěl povídat tak, aby i vy jste povídali, abyste se ptali a aby to byly skutečně hovory, to jest takové rozpravy mezi námi, mezi mnou a vámi. Já jsem celý život jako měl rád humor a smích a to už, když jsem začínal v Plzeňské divadle, to byl rok 1940, abych to nemusel vysvětlovat. A to bylo zajímavé, protože v roce 1940 mě potkali vedoucí šéf činohry Plzeňského divadla v Plzni na jedné ulici a říkal mi, pane Horníšku, máme pro vás angažmá a na začátek krásnou roli. Já jsem říkal, no fajn, ale teď tu z tohoto domu, kde mě doktor Kovařovič oznámil, že mě umírá tatínek, já to nemůžu vzít. Tak jsem to nevzal a oni o rok později měli tolik slušnosti, nebo co to bylo, nebo já nevím čeho, že mě to nabídli znovu a já začal v roce 1941 Plzně hrát divadlo. A když tatínek, on umřel mladý, jemu bylo 52 let, což je sranda pro chlapa, že jo. A on říkal, hele, já vím, že bys chtěl jít divadlu, ale je tady maminka, kterou živím, a kterou potom budeš živit ty, tak s tím musíš počítat. Tak já jsem s tím počítal a byl jsem úředníkem plzeňské nemocnice. No a když mě ředitel Zítek pozval a dal mi roli Trány a ve zkroucení z ženy, já to odehrál asi pětkrát, on si mě pak zavolal a povídá, to byl krátký rozhovor, povídá, Horníčku, vy prý chcete k divadlu? Já říkám, ano. A on říkal, chtěl byste k našemu divadlu? No, plzeňský divadlo, to byl předpokoj Prahy tenkrát, jo. Já jsem říkal, samozřejmě, pane řediteli. A on říkal, aha, a kolik byste chtěl? Já říkám, no tak živím maminku, v nemocnici mám 12 měsíčně, tak jestli dáte to tež. A on řekl, paní Loulová, smlouvu. Já to podepsal, on to podepsal, já jsem tam vešel 2 minuty předtím, jako úředník plzeňské nemocnice, a o 2 minuty později jsem vyšel jako činohrej plzeňského divadla. No, já jsem vždycky tušil, samozřejmě jsem chtěl hrát jako každý mladý kluk vážné role. Každý mladý kluk touží třeba po Hamletu, že jo, ježišmarja. Jenomže nebylo mi dáno. Naštěstí tedy pro mě, pro Shakespeare a pro lidi. A já jsem jako první roli dostal prvního rekruta v Mariše. A France, když se jde loučit s Marišou, tak chce otevřít vrata statku, ale lízal otec Marišin je zamkne, zavře. A on je vyvrací a první rekrut tam má jednu větu. Ta role měla jednu větu. Francku, vyraz dveří. Jo? Tak jsem tu větu zařval tak, že lidi v hledišti si říkali, kdo je ten kluk? Proč nehraje Hamleta? Tak to byla moje první jediná věta na jevišti Plzeňského divadla. No ale pak jsem hrál další role a větší a tak dále. Ale vždycky to je zajímavé, vždycky jsem mířil k humoru. I ve vážných věcech, hlavně ve vážných věcech. Protože smích, ten se dostaví nejen při veselohře, ale velice často i při tragédii. A i tam je nutno ho vítat, protože nedá se nic dělat. Smích je boží dar, který dám člověku. A já miluji lidský smích a proto nenávidím ty mixované smíchy zvukově do veselého, ať už amerických nebo českých, protože si říkám, smích, to je organický projev svobodného jedince, který se směje tam, kde chce, tam, kde musí, tam, kde může. Když mi tam namixujou cizí smích, kde se směje někdo jiný, někde jinde, někomu jinému, tak já se cítím uražen a ponížen, pokud jsem vůbec takový stav schopen. Takže já jsem vždycky miloval smích. V Plzeňském divadle jsem ho užil dost. I když jsem hrál s prvou vážné role, protože jako každý mladý herec, jak jsem už říkal, jsem k tím inklinoval.
Ale vrchol byl, my jsme hráli takovou hru, já nevím, koho to napadlo, to musel být učitel, protože nikoho jiného by taková věc nenapadla. Zdramatizoval Karla Máje Synlovce medvědu. To je kravina, protože Karel Máj, Old Shatterhand, Vinnetou a tak, to je možný ve filmu, že jo, tam koně na prérii, jízdy a tohle, tohle. A na jevišti, co tam na jevišti. Takže my to hráli tak, že vždycky to podstatné se dalo, že vypravěč mluvil na mikrofon ve tmě mezi jednotlivýma obrazama a my jsme potom na jevišti hráli na prostý voloviny. Zbytečně. První scéna byla, že jdou takový západní hoši po prérii a mezi nimi Synlovce medvědu, toho jsem hrál já. No tak mě bylo těch, já nevím, 24, tak jsem ještě mohl toho kluka hrát. A šli jsme a potkali jsme druhou takovou partu nebo kolektiv, abych tak řekl. Zálesáků, ovšem to byla vrcholná parta, tam byl Old Shatterhand, Vinnetou a tyhle pašáci, jo. A teď jsme se zastavili a poznávali se a oni mi představovali, říkají, to je malej Martin, který jde na medvěda nožem, zabíjel a tohle to, a to je Old Shatterhand a Vinnetou. No já dojatej kluk, jo, já jenom poznávám tyhle slavný zálesáky. A prostě ta hra plynula, jenomže Plzeňské divadlo, když uvádělo tyto hry, tak to bylo téměř bez zkoušky, kde jsme nevěděli, kdo, koho, jak, co, proč hraje. A najednou v tom textu bylo, že Old Shatterhand se zastaví na noho a zařve, pozor, šešelni na koních, rychle pryč. A my honem zaskáli pušky, jo, už tma a to přepadení šešelnu už bylo jenom vyprávěno tím autorem, který to četl do mikrofonu. No my jsme věděli, že tam bude věta, pozor, šešelni na koních, rychle pryč, ale nevěděli jsme, jak tam bude. A to byla doba, dneska už můžete na jevišti provést šošony na koních. Dneska už si můžete vybrat, jestli mají bělouše nebo vraňky. Zvukově je to fantastický udělané. A tenkrát to nebylo. A my nevěděli, co bude. Na Češi se přiblížilo to místo, tak režisér vzal mikrofon a ťukal na něj takhle. Ten rytmus, prosím, mohli to být šošony na koních. Rytmus byl dobrý, a ten zvuk byl takovej plechovej. Na mikrofon ťukal nechtama. A dřív, než mohl šetrem vykřiknout, pozor, šošelní na koník, rychle pryč, tak zazval Pepí Gelino, Masriana Zálesáka, pozor, tady někdo píše na stroji, rychle pryč. To byl první signál k tomu, aby se z toho představení udělala naprostá sranda. Naprostá. To patří do Guinnessovy knihy rekordů. Zvoraný představení naprosto. A vrcholilo to tím, že Old Shatterhand podnikne takový souboj s indiánským náčelníkem Šošonu. A to je takový souboj, každý je uvázaný za jednu ruku ke stromu, druhou má volno. A jdou po sobě tomahawkem nebo díkem a tak. No a Old Shatterhand jako německý gentleman, to byla právě doba protektorátu, kdy němečtí gentlemani ukazovali, co dovedou, tak Old Shatterhand se dá přivázat za pravou ruku, aby měl levou volnou a ten indián tu pravou, že jo. A odhodí zbraň a jde na něj tou svou pěstí, Shatterhand, bouřlivá pěst, prásk. Do čela, ten vondlí, ale zpamatuje se hned, protože divadlo se nedá hrát s vondlým člověkem, tak se hned probere a říká, bílá tvář mě porazila, nesmazatelná hanba, dovolte, abych zaspíval své pohřební písně a odebral se do věčných lovišť. A oni mu řeknou, ne hanba, to byl Old Shatterhand. A ten indián jenom podle toho Karla Máje říká, jo, Shatterhand, ježiš, tak to je čest pro mě. Bílá tváři, ještě jednu do držky, prosím. A
tyhle ty majorský kyby, tak to jí tam. No a hráli jsme to asi po pátý nebo po šestý, já už nevím. Ten můj ubalil, ten upad, zůstal by se, pak se probudí a říká, bílá tvářně porazila, dovolte, aby zaspíval své pořební písně a odebral se do věčných lovišť. A oni místo toho tělo šošoně, aby mu řekli, ne, to není hanba, to byl Old Shatterhand. Tak mu řekli, no dobrá, zaspívej své pohřební písně. A nastala scéna, kde jsme všichni odešli z jeviště. Leželi v záchodcí na zemi, v tratoliště smíchu. A toho šošona hrál Štěpán Zemánek, kluk z Moravy, z Oseka nad Bečou, který v té chvíli se v něm procitl ten moravský chlapec a propojil indiánský folklor s moravským. Takže chvilkama cifroval. Zpíval, tančil, no my leželi v zákulisí mrtví. A pak nějaký kritik napsal článek do novin, napsal, páni herci, jak jste ubozí. Děti si střádají korunku ke korunce, aby viděli divadlo a vy na ně takovýhle lumpáry. Tam těch lumpáry totiž bylo tolik, že nikdo nemohl pochopit ten děj, nikdo. A tak jsme, ne, že jsme se zastydili, samozřejmě jsme v tom pokračovali dál. Aha. Já jsem po válce, několik let po válce, objevil takovou knížku, která se jmenovala Teatr divadlo, tedy německé a české divadlo. A pojednávala o osudech českého divadla za protektorátu Böhmen und Mähre. A tam byla kapitola Plzeňské divadlo. Si říkal, Hergo, tam jsem byl v té době. Tak jsem tam nalistoval, čtu, a on tam píše, že v Plzni hráli Syna lovce medvědů. A tak, že oni v hledišti trnuli, když si toho všimne gestapo. Naprostá kravina. On to tam rozepisoval tak, že jsem se dodatečně bál. Divil se, že nejsem v koncentráku. A já si myslím, že ten, co nás tenkrát napad, a ten, kdo potom tohle napsal, byl jeden a týž člověk. Protože kritici se mění, že vyvíjejí se, přecházejí k od názoru k názoru. Takže to byl takový vpád humoru, spíš z rozpaků, jako to. No, my jsme tam hráli vážní hry, třeba, my jsme hráli Valdštejna. Valdštejna hrál vynikající herec a režisér Zdeněk Holbauer. A celá ta hra byla koncipovaná tak, že byla psaná v takových krátkých větách. Snad nevíš, 3-4 slova. A já tam hrál takový, tenkrát je různý menší role, třeba posla. Já jsem vešel k Valdštejnovi do stanu a on říkal, mluv. A já říkám, co? A jak to? On říkal, Švédové? Já říkám, blíží se rychlými pochody. Sasové obsadili hranice. Vojsko ve skvělé náladě. Když jsem odpovídal jenom dvěma slovy. A Zdeněk Hobor, veliký srandista, nádherný, tak vždycky mi ještě po těch, když byli ti Švédové, ti Švýcaři a tohleto, Sasové nebo tam co všechno bylo, tak ještě dodával, Švýcaři, to tam nebylo. Já se říkám, Zdeňku, jestli mi tohle řekneš při představení, tak já ti odpovím, pěstuj sýr. On ten rošťák mi to řekl už při premiéře. Řekl, Švýcaři, no tak já nemohu říct pěstuj sýr, tak se o těch nemám zpráv veliký. A on si usmyslel, já měl veliký smích na jevišti, já byl jsem, do dneška jsem strašný smíšek, já se dovedu rozesmát na prostý volovině, a on se rozhodl, že mě toho zbaví. A tejrálně, třeba já jsem vešel jako ten posel a on měl začít, jo? Takže já čekal na jeho první dotaz, Sasové nebo Švédové, a on mlčel, seděl, měl tam mapy takový, tak já také mlčel, já tam neměl text, jo? A on najednou vstal a pomalu šel ke mně takhle až z očí do očí a povídá, jak se jmenuješ?
Já neměl jméno. Já byl napsán jenom postel. Tak já nevěděl, jsem byl úplně ztracený první rok u divadla, já jsem vůbec nevěděl, co. A on když viděl, že jsem v tom, tedy musím to napsat, že jsem v koncích, ne v konečích, ale v koncích. Tak na něj povídá, a Wojin Dittrich poznávám. A takhle mě pejrá vždycky. A já jsem už potom zkoušel na něj taky jako takový takzvaný humor, nebo co. Já jsem měl hrát posla nebo komorníka, který vyjde do stanu a říká mu, hrabě Piccolomini přijel. A on mi říká, uveď. To je celý, celá moje role. A já jsem vešel, on mlčel, tak já na něj koukám, říkám, co je, co chceš? A já jsem chtěl zažartovat a místo Octavio Piccolomini jsem řekl, hrabě Octav Piccolomini přijel. A on se zvedl a šel pomalu ke mně takhle a povídá, kdo přijel? Říkám, hrabě Octav Piccolomini. A už jsem neopil. Takže on je tejrát připravoval, že se musím zbavit smíchu. Jenomže on sám vydržel všecko. Všecko! My jsme hráli hru Gerharda Hauptmana Před západem slunce. Ještě ke všemu to režíroval Radok, takže to bylo potmě. A tam je taková scéna, kdy na šikmý ploše, protože na rovný se nedá hrát, a to bylo na šikmý ploše. Ta rodina toho chlapa měla večeři slavnostní. A tam přinese komorník pečenou kachnu celou na podloze. K tomu už nedošlo, k tomu jídlu, protože to bylo za války a ta kachna byla kašírovaná, že? Samozřejmě. Tak jenom ji tam přines, pak došlo k maléru, ta rodina se rozpadala a tak dále. A my jsme tedy, my, hlavně Pepík Hlinomas, tý kachně na biskupa přilepil fousy. Udělal z toho, namaloval oči, nalepil fousy a udělal z toho takového zívajícího staříčka. A přinesl to ten to, všichni na jevišti se odvrátili takhle od hlediště a řvali smíchy, jako to kryli. A ten hovor, tvrdý, velice tvrdý hlad, jediný vzal příbor, ty fousy si ukrojil a dal si je na talíř. Tak zase odrovná nás. Jo. A ten, to byl tvrdý trénink pod jeho vedením, kdy mě zbavoval toho smíchu, tímhletím takovým tím. Ale zažil jsem ho sám, právě když hrál toho Valštejna, a ta hra byla založená na tom, že Valštejn, vždycky, když mířím co nejvíš, tak podléhá takovým depresím a to. A vysvětluje to tím, že sebou v takovým kufru, takový bedni, vozí šašičky svého zemřelého dítěte. A když třeba přijde jeho milenka, což je dokonce matka toho dítěte, a říká mu, teď udeř na výjem, teď se může stát císařem, to nutí k akci a to. A on říká, nemůžu. A říká, proč nemůžeš, proč? Co ti brání? A on otevře tu bednu a vytáhne kabátek, takový dětský kabátek, jako v malém lodu, takový sametový kabátek a takhle ji ukáže. Tak ona pochopí, že to dítě vězí v tom životě jako taková překážka, zhroutí se s tím kabátkem na oči, klečí tam to. A on jednou, to jsme rádi, už nevím, pokolikátý, tak místo toho kabátku vytáh kalhotky toho dítě. Modrý sametový kalhotky. A tu milenku hrála Nina Bartů, velice vážná herečka, která zvládala hypodermii a takový velký tragický roli. A ona vzala ty kalhotky, zhroutila se a se na kalhočkama na ksitu. Přes tu povídá, posraný kalhotky našeho dítěte. Tam jsem poprvé viděl, že ten hovor je taky schopen se rozesmát na jevišti. Takže mě tahle schopnost, anebo slabost, já nevím, jak to nazvat, pronásledovala celá léta a pořád jsem byl to. To už jsem hrál v Národním divadle, hráli jsme hru o Josefu Kajetánu Tylovi,
Vlastenec se jmenovala, velice blbá hra to byla. A tam hrál s náma, my jsme hráli, Tyla hrál Vejraška, protože jak známo, Tyl byl podvyživený, takže hrál Vejraška. Jako všecko v té době hrál. A my jsme hráli herce Tylovy družiny. Taky různě. A mezi námi hrál Karel Heger, herce Růžičku. V prvním obraze té hry si Tyl vypůjčí od lichváře nějaký obnos na úroky, podepíše mu to. A v předposledním obraze, asi 18. té hry, ten lichvář přepadne, ticho, přepadne v Praze nějaký kavárně, údajně to měl být Slávia, já nevím, a tvrdě žádá vrácení obnosu a z úroky. A když ne, tak žaloba, soud, vězení. Tyl bezradný, bezmocný, hlavně bez peněz, jo, neví kudy kam, až herec Růžička, pane Heger, ho zachrání tím, že vstane od stolu, jde k ním přes celý jeviště, že oni byli v druhém kouči, a zaútočí na toho lichváře. Říká, poslyšte, pane, máte vy vůbec právo půjčovat peníze? A máte právo půjčovat na úroky? Jestliže máte takové právo, tak nám je teď tady předložte písemně. A tak ho zblbne, že ten uteče a Tyl je zachráněný. Takový úder, jako který Heger nádherně tam vyšel. Hráli jsme to asi po desátě, už nevím. To se blížilo ten moment, já už vidím, že Heger poslouchá, se zvedá pomalu. Já nevím, co mě to napadlo. Já u stolu tiše povídám Hegerovi, Růžičko, zeptej se, jestli má právo půjčovat peníze. Jestli má právo půjčovat na úroky, jestli že má takové právo, ať tam to teď předloží tady. A on musel v zápětí stát a opakovat doslova větu po mně. Nemohl. Smíchy nemohl. Po představení přišel, říkal, Mirku, nedělejte mi tyhle voloviny. Já jsem smíšek, já to nemůžu. Já jsem říkal, pane Heger, co bych to dělal? To je for jednou, blbej, ale jednou, po druhý to nejde. Dali jsme to příště. To místo se přiblížilo. A já už povala jsem, říkal, ty Růžičko, co ty jsi? A teď se to gradovalo takhle a on už to potom zažil tím, že když se to místo přiblížilo, tak on vždycky vstal a šel už k ním jako je poslouchat, aby mohl zasáhnout zblízka. Ale netušil, že já jsem za ním. A v poslední chvíli mu říkám, Růžičko, zepi. A ten... Tenhle boj mezi námi trval několik repris, až jednou to vrcholilo, opět to osudové místo se přiblížilo, vidím, že Heger stává, si říkám, to už znám, půjdu za ním. Ne, on odešel z jeviště opačným směrem. Já si říkám, tak dneska budu poprvé ty věty říkat sám. Takže on odešel normálně, tak se šel do zákulisí a on to veliký jeviště ve Stavovském divadle obíhal, aby včas na ně vypadl z téhle strany. Běžel, zákulisím běžel, jenomže já běžel za ně. A v běhu se na něj volal, Růžičko, zeptej se, jestli má právo půjčovat peníze. Tak jsme se honili po zákulisí Národního divadla, či vy tam byly tyhle ty momenty takový, národní, nenárodní, tak sranda byla. Ale to jsem se nechtěl zatahovat. Já bych spíš vítal teď nějaký dotaz. Kdyby byl dotaz, jsem s ním. No, tak o Verichovi. O Verichovi mám celý večer, který dělám s Richardem Pogodou a to, co bych říkal dneska, bych říkal zadarmo. Ale jsou takové věci, které tam nemám v tom večeru a které můžu říct. Verich měl dlouho psa, který se jmenoval Hero, byla to kolie, ale byl to tedy kolie, byl to pes, jo. A pak už nebyl Hero, já jsem měl psa taky kolie, taky psa, ne, fenu, a taky Hero. A jednou jsme seděli u Verichu na kampě a on říkal, poslyšte horníčku, přivezte mi někdy toho Hera sem, já bych si chtěl zase pohrát s kolí, která je mu tak podobná.
Tak jsem naložil Hera do auta, přivezl na kampu a náš pes to byl, ten považoval ještě zahradu za součást bytu a odmítal se v zahradě vyčůrat. Jo? To pro něj byl ještě byt. Pršelo, bylo prosili, nebyl mě. Ne, až jsme odevřeli branku, tak za brankou jo, ale v zahradě ne. Či on byl nesmírně takový privátní pes. Tak jsem ho přivez k Verikům, uvedl do bytu a on tam měl takový kameninový stolek veliký, asi to byl bývalý vodotrysk nebo něco, nádherná taková plastika kamena a tam měl květináče s kytkama, hezký kousek. A Hera tam vlít, rovnou k tomu kamennému tomu a vyčůral se tam. No, tak já ho seřval. Hero k noze, teď jsem mu nadával šíleně. A Verik říkal, co na něj řvete, člověče, to je krásný pes a tohle. A říkal, to nemůže udělat, to je vyloučený. A říkal, to musí udělat. Tady čurá každý pes. On to cítí a musí to udělat, říkal, vyloučeno. A dál se na toho Hera zval. Znovu. Vynadával jsem mu, že jo, to. A celý ten tu hádku naši zakončil Verik nádhernou větou, když říkal, Hero, chceš se vysrat, pojď ke mně do ložnice. Tam už bylo marný tomu Herovi nadávat, protože ještě nějaký dotaz, přátelé? Jak jsem byl pozvaný, kým? No, tak to nebylo, to bylo jinak. To mě Verich s Vlachem pozvali na kobereček. To byl konec první sezóny v ABC, Cezara jsme hráli. A najednou Verich povídá, Horničku, my po představení s váma chceme mluvit. Karel Vlach, já. Já jsem si říkal, aha, to je jasný. Po roce zjistili, že to se mnou nejde a prostě dostanu padáka. Že? No, tak jsem byl připravený na to. Pak jsem přišel a Verich povídá, posaďte se jako. A já jsem říkal, prostě tak, co jde? A říkal, Horničku, my nevíme tady s Karlem, jak vám to máme říct. Já jsem říkal, no jak byste to měli říct? Rovnou. A my měli takovou šatničku, jeden byl takový předpokoj, kde Verich měl kancelář s krásným nábytkem, a pak byla šatnička, která byla malá. A tam byl jeden stolek, kde se dával Jiří Voskovec, a pak já, pak byl vodovod, pak byl druhý stoleček, kde se dával Verich, jo? Taková malá šatička. A Verich povídá, my opravdu nevíme, jak vám to máme říct. Já jsem říkal, prosím vás, bez ostychu, rovnou, to klidně. To. Říkal, no tak dobře, tak mi vám to řekne rovnou. My tady s Karlem Vlachem se vám chceme přiznat, že to do toho umyvadla čůráme. Já jsem říkal, pane Veriku, já taky. Takže také skončila naše debata. Já miluju, když víte, když jako miluju humor, protože to je opravdu jako boží dar a taková boží jiskra v člověku. Takže já ho miluju i tam, kam třeba jako nepatří, nebo tak. On se dostaví, ať chceme, nebo nechceme. Já vždycky říkám, víte, smysl pro humor je něco jako hudební sluch. Buď ho máte, nebo ho nemáte. Ale nedá se vypěstovat, dá se posilovat. Dá se oživovat a vylepšovat, to jo. Ale že by někdo získal, že by si řekl, vozejska nebo za týden budu mít smysl pro humor. Když ho nemá, nedá se nic dělat. Já nemám hudební sluch. I když jsou lidi, kteří mi to vyvracejí. A i když někdy zpívám s Richardem Pogodou. Ale on vždycky jako trpí přitom, samozřejmě. Strašně trpí. Můžu se napít, jo? Já jsem takový podezřelý, že piju jako alkoholik, ale vážím přátelé, ne. Já nejvyšší si dám to červené víno jen proto, abych osvěžil, jak říkával Vlasta Burian,
dutinu ústní hubě. Tak, dutina je osvěžená. No! Vítr, pane pouští, po písku žene klobou, zahnal ho do houští starý a černý klobouk. Kde pak je ta hlava, která klobouk nosil? Byla černá či plavá? Komu asi patřila? Kdo to poušti zmizel? Odkud šel a kam? Jaký to měl svízel? Že byl v poušti sám. Jen zavázené stopy starý klobouk vexový. Nikdo nic nepochopí, nikdo se nic nedoví. A jednou z lesa, dom z lesa, moudrý ezop potkal vrabce, který bravence málem sezop. Bravenec se chytá, ezop se ho hned ptá, čemu, že se na trávě v lese právě překvája. Povídá bravenec, se taky rád, hlasitě kechtám, chechtám, když tu penec kyselinou hledá. Ba-ba-da, ví, totiž ten bravenec, mravenečník, že se mě neptá, neptá, po země, ať se chechtám, nechechtám. A kam pak by to došlo, třeba s mouhou, podravou, jo, kdyby měla plakat, že je pač. A ty, ač nejsi bravenec, se taky rád, hlasitě chechtej, chechtej, a na svou bídu si nezarvej, že kytžu by. Nějaký dotaz měl by být. Miroslave, já tě hned musím, abych tak řekl, upřesnit, protože oni dali takovou špatnou židli pro mě, že? Tady místní ochotník takřka. A to by nachystali krásné křeslo a ty jsi jim to celé zhatil. Ty pořád sedíš tam, už za mnou byli dva inspicienti a tři kulisáci a tohle a všichni. Už ředitel divadla už skazoval po telefonu, dejte ho z té židle dolů, ono má jednu nohu kratší, aby spray neupad. Takže už sedí. Já mám než to se vyhodl. Jo, takhle. Paká. Takže nalej si a sedni si. Ježišmarja. Ne. To není židle, to je macofa. Děkuji. Tak to uděláme. No. Tak. Já bych byl radši, můžu povídat samozřejmě. O tom smíchu ještě jako jednu takovou věc mám. My jsme hráli s Verichem takovou hru od pana Breála. My jsme hráli tři hry Osvobozeného divadla. Cezara, Balladu vzadu, Těžkou Barboru. A pak jsme hráli od Breála, francouzského autora, Husary. A tam jsme hráli dva napoleonské husary, který italští kluci ukradnou koně a oni jsou odsouzeni k smrti. A to je taková scéna vážná, protože když jsi odsouzený k smrti, tak to není sranda. A přicházeli dva husary, kapitán husarů, hrál Bedřich Veverka a dva husaři, už nevím, kdo hrá toho jednoho, ale toho druhého hrá takový obklouslej Luboš Brik. Jo. A on říkal, seberte jim šavle, pušky,
odezvejte a ráno budou popraveni. A ti dva šli k nám, brali nám šavle, pušky, dávali je tomu kapitánovi a my tam měli takový vážný rozhovor před popravou, před smrtí. A vždycky, když ty ten brik vzal ty naše pušky a šavle a nesl tomu kapitánovi, tak mě tak prolítlo kolem hlavy takový pomýšleníčko, jako co kdyby toho tlustýho nakop ze zadu. Ale vždycky jsem to potlačil, to byla volovina samozřejmě, že jo. A hráli jsme to asi po 15. a po 20. já nevím. A v té chvíli ho Verich nakop. A já tím, že jsem to v sobě tolikrát udusal, tak jsem dostal záchvat smíchu, ale hysterický to. Člověk, já upad na zem, křeče, bolest, smích, já se nemohl zpamatovat. A Verich jenom přišel, tak na mě koukal. Já nemohl, ale... A on se pak takhle uklonil divákům a povídá hysterie. A po představení jsme o tom mluvili a mu říkám, co to vlastně bylo, že tolikrát jsem viděl ten jeho kopanec a on to pak udělal, jo. A on říká, vy vole, kdybych to byl věděl, tak jsem si lehl vedle vás. To se povídá, že těch historik je tolik, že jste se to tam museli vymýšlet, že to není možné, aby tohle všechno mohlo vzniknout. No tak, hele, historika buď vznikne, nebo nevznikne. Že by se vymyslela, na to moc nevěřím. Takový ty zábavné historky, ty se staly, skutečně se staly. Že potom jako budili smích, to už je jiná otázka, ale že by se vymýšleli, to ne. Do vás. Je ticho. Prosím? No, já se přiznám, já ten film nemám rád, já nemám rád svoje filmy. Já jsem v každém filmu špatný a Kamče nemůže jsem viděl letos už asi po pátý. Já to nechtěl dlouho vidět vůbec. Nechtěl. A letos jsem to viděl asi, to už to bylo po pátý. Tak jsem si sám sobě omluvil, a říkal jsem si, on to zase není tak špatný, jak jsi myslel. Takže já na ten film nespomínám rád, ale to byl takový film, který v půlce byl určený do Vixu, špatný filmy do krému na boty, že jo. A potom byl pozván dokonce na festival do Cannes, takže tomu filmu se říkalo z Vixu do Cannes. No a tam jsme si proběhli, prožili, prošli. Ne, že by měl nějaký velký úspěch, to vůbec ne, ale protože přišel po několika filmech, který byl tragicky zachmuřený a tohleto, a tohle byla taková historka jako z českého venkova, tak to aspoň lidi vzali jako takový oddech. Takže ne, že by to byl úspěch, ale aspoň to jako nevypískali. Jako předtím vypískali třeba vynikajícího režiséra, italskýho a to, když člověk vidí to hlediště, kde jsou smokingy a toalety a ono hvízdá, tak si řekne, to je hrůza. Onem pryč do malých českých poměrů. No teď už je to taky samej smoking a toaleta. Kde? Tohle, se podívej, když se předávají nějaký ty malý český, no, takové malinký oskárky. To mají vypučený smokingy. Ne, já nechci zlehčovat naše poměry chrénkámu. Získal vás někdy pan Verich pro rybaření? Jednou. Jednou jsme jeli někam přes Vysoké Mýto a on tam měl uložený pruty u nějakého pána ve vile a říkal, horníčko, pojďte, půjdeme na ryby. Jedinkrát jsem s ním byl na rybách, samozřejmě jsem nic nechytil, ani on nic nechytil. Říkal, nedá se nic dělat, jako stane se. A od té doby jsem s ním nikdy na rybách nebyl, ale on byl veliký rybář, že jo, a měl nádherný úspěchy. Třeba na Slovensku s hlavatkama a tak. To bylo, no. Jaký byl jako divák, Verich? No, fantastický. On dovedl strašně řvát smíchy, takže zlomil židli v hledišti třeba.
taky se dovede tak nudit, že roznudil kolem sebe dvě takže on byl takový živelný divák, který buď to prožíval, nebo ne. No a pak to dal najevo a bylo to, sálalo to z ní. Ta jeho nálada obklopila celý okolí. Ty jsi měl něco na mysli konkrétního, že jo? Jak tě znám? No, řekni něco, vzpomeneš li. Proto se tě ptám, abys mi to připomněl. No, nenápadný dialog, ano. No. Vy jste jezdívali občas zhánět nové herečky, myslím tím samozřejmě do souboru, do divadla, a jednou jste vzali Verichá na nějakého Moliéra. Ano, to bylo pražské divadlo, takové okrajové, jako na předměstí, hráli Moliéra a nějaká herečka z toho divadla nám napsala, že by chtěla s námi v našem divadle hrát. A Verich mi říkal, Horničku, dostal jsem dopis od nějaký herečky, tam otužil, co? Divana, a ona hraje teď Moliérovi, půjdeme se na to podívat. Tak vzal taxíka, jeli jsme tam a on když vešel do hlediště, kor tenkrát, kdy ho znal každý v denního provozu, že, tak to hlediště se rozšumělo. Je, hele, Verich, kde je Verich? Maminko, Verich, tamhle, Verich. A to jelo po celém hledišti, jako ten šum takovej. Tak jsme si sedli asi ve čtvrtý řadě, začali hrát, a vešla první herečka na scénu, jako první výstup, a on, protože špatně slyšel, tak mluvil vždycky na hlas, jo. Tak říkal, Horníčku, to je ona. A říkal, ne, ještě ne. Tak se hrálo dál, vešla druhá, a říkal, Horníčku, to je ona. A říkal, ne, ještě ne. A říkal, tak až to bude ona, tak mi řekněte. Takže už se smáli lidi od tři řady dopředu, slyšeli. A druhý obraz to Moliérovi Tartif začíná tím, že tam je taková pavláčka nahoře a tam jsou pokoje. Tam byli Tartif, jeho žena, prostě různý pokoje. A ráno vychází Tartif, hlavní role z toho pokoje, a jde po špičkách v raním županu, špička jde po té pavláčce takhle, napjatá situace, nikdo neví, jako co se děje, že? Všichni jsou soustředěný. A do toho ticha Verich povídá, den hajzl, že? Se rozšumělo jako trošku, ale stěšili se, protože on došel těm sousedním dveřím, kde bydala jeho žena Tartifova a poslouchal. A herec, když na jevišti poslouchá, nebo se stiší, jakoliv, tak stiší i publikum. Takže ty lidi zase přestali jako se smát a sledovali, jak on poslouchá. A protože slyšeli její kroky, jak jde ven ke dveři, tak rychle zaběhl do scénu. A do druhého záběhu povídá Verich, už se postrál. Tam už byl marný hrát Moliéra. To to ten Verich dovládl a prostě přesně. Jsi unaven? Nebo můžeme ještě pokračovat? Už 15 let. Ne. Že bych dal píseň a pak bychom to hnali k první polovině závěru, protože oni mají taky chuť na frťana a tak. No a samozřejmě. Páru tam budou mít určitě víte problémy. Víte si frťanánce, ježišmarja, každému závěru. Tak, kterou bys chtěl slyšet? Ze Spokecky? Prosím tě, nebo? Hraj cokoliv, jenom ne hymnu, abych nemusel stát. Jdu vám jednou po poli, co se to tu patolí, ono je to malý nemluvňátko, šavrava, povídá mu drobečku, pověš se mnou z kopečku, rád ti za to sladký cukr látko. Člověče, že se nestydíte takhle, kazit dítě zvláště není-li vaše. Takovýhle děcko nesmí papat všecko nejvejš drobetky kaše. I pane, to jste na omilu, pane. Jsem tam nějaká ta
když nebabá jatka od letního přestane. Pak zas jednou v lesánku, pravý poslíš pepánku, učiňme svému zdraví zadost. Když jsme se tak najedli, vyšplháme na modřín, dítko má pochopitelně radost. Co nepře, že se nestydít takhle, kazit dítě zvláště není-li vašem. Takovýhle děcko nesmí dělat všecko dost, a hrta se vnitře. I pane, to jste na omylu, pane. Jedle, jen když nešlápne vedle, tak se mu nic nestane. Jo, saxofon, suzafon, saxo, suza, flexa, mikro, megafon. Biograf, fotograf, bio, foto, auto, moto, fonograf. Jo, ho, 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 ho. No to je toho k pobavení, je to mroho. Ať je to, co je to, máte-li smutek, nechte to na léto, nechte to na léto, nechte to na léto. A je to. Já si jmenoval v té sloce všechny možný takový technický vynález té doby, že suzafon. To byly tehdy novinky, to přišel jazz po první světové válce k nám, jazz s americkými černochy. A kdyby to bylo dnes, tak by to mohlo být Vigdejo, Stereo, Grundig, Filik, Mucci, Buši, Mondeo, nějaká by to bylo. Jsi říkal video, ty máš video? Mám, ale neumím ho pustit. Jen moje žena. Když nám někdo faxuje, jo, tak vždycky řekne, zapněte si fax, řeknu, nezapnu, neumím to a položím. To vítám, to seš můj typ. Já taky jako neovládám nic z moderní techniky. A třeba Jirka Suchý, jo, ten píše jenom na počítači všecko a nutil mě k tomu, já to dokonce zkusil. Ne. V jedné nemocnici v Liberci mě jeden lékař osvědcoval do psaní na počítači. Nezískal. Já jsem říkal, i Jirkovi Suchýmu jsem říkal, ne, to už pro mě není. Já se bojím, že třeba uprostřed rozepsané povídky by mě v tom přístroji došel petrolej. Tak to je můj vztah k technice nového věku. Takže pomalinku uděláme pauzu, protože já mám instrukce a jinak zhasnou a vyženou lidi, ale klidně si můžeme povídat dál, jestli bude zájem. Je zájem, tak ještě chvilku si budeme povídat. Dva písaři. No, to je nejmilejší jako televizní projev mého života. Dík Jiřímu Solákovi. Já jsem nikdy neměl své filmy rád, když to tohle nebyl film, to byl televizní záznam, že? A písaře miluju, protože do dneška je můžu vidět, aniž bych se styděl. Ostatní filmy buď vidím ze studem nebo s výčitkama, když to písaře ne. Čili to neříkám proto, že bych se tím chtěl chlubit, ale protože je mám opravdu rád. No a Jirka Solák, to byl fantastický partner, fantastický. My jsme to točili v Roztokách za Prahou. A tam jsme jezdili půl roku, denně. Řidič z Barandova, režisér Roháč, Solák a já. A když už se projížděl tím tichým údolím, tak to už byla pustina, tam byly skály, lesy, vlci. Pustina naprosto. Ale na konci tichého údolí byl ještě hotel Maximilianka, poslední takové útočiště. Když jsme se blížili, tak vždycky v tom autě někdo řekl, kluci, co takhle v rychlosti ve stoje po ránu? Tři malý piva. Tak to je řidič už tam zajel, věděl, že tam skončíme nebo začneme. Zajímavý bylo, že
když jsme tam vešli, nikdo neřekl tři malý piva, vždycky jenom řekl tři piva. Tak jsme stáli, pili jsme ty tři piva, že jo, ve stole tak narychlo. A byli jsme tam asi po pátý, po šestý a ten vrchní přijde a povídá, pane horníčku, vy si ho víte, že můj tatínek a váš tatínek seděli kdysi ve stejné kanceláři plzeňský Škodovce. Já říkám, to je možný. Tatínek byl ve Škodovce a vy jste kdo? A on říká, jsem Hynek. Já říkám, člověče, vy jste Hynek? Nejenže tatínkové seděli ve stejné kanceláři, ale my, naše rodina a vaše rodina, jsme jezdili na společný neděle za Plzeň na rybníky, víkendy a to. A on říkal, tak to zase ne, to jsem si vymyslel, to bych si pamatoval, přece to ne. Já říkám, to si nemůžete pamatovat. Vám byly 2 roky a mě 4. Ale já vám to můžu dokázat. Jo. A hned druhý den jsem musel z fotku, můj tatínek, šílený amatér, všecko fotil. Já měl fotku na výletě na Poleváku s rodinou Vinkových. No, ten vrchní byl dojatý, okouzlený. Sledoval to 5x, 15x, 10x, 20x. To jsem já, to je moje sestřička tady, to je maminka, to je vaše maminka, prostě vy ten malý. Znovu to prolížel. My jsme si mezi tím, než on to celý ukecal, tak jsme si dali 3 piva a 3 koňaky. A pak říkáme, no nedá se dělat, musíme je točit, práce čeká. Tak platíme. Měli jsme 3 piva a 3 koňaky. A on říkal, ne. Měli jsme 3 piva, to je vaše věc. A ty koňaky. Víš, člověk to zní hrdě. Ty koňaky jsou ode mě za to, že jste mě ukázal tu lepočku. Moc vám děkuju. Tak jsem vypadl ven a hned za dveřma na hotel Jirka Slovák je praštil pěstí dozad a povídá, hledej ty blbče, potek musíš mi víc. Jsou jako saně, člověk na člověka jako kat. A podívejte se na ně, musíte naříkat. Po brdo vidí mužika mydlí, domnívají se, že vyhraje. Klidně sečte na židli a čtěte Bible, tam to všechno je. Samuelova kniha nám povídá, jak na žida přišla veliká víra. Jak ti vidí filištění válku, vůbec nebyli lidi, až potkali Davida. Čel do války, holky nevolky, z velké dálky nesl bratrům homolky. V pochodu se cvičil hodu, zasypl feč a přihodu 3 šutry do tobolky. Hej, hej, a kam se valej, vždyť jsou malej. Takhle Goliáše provokuje, David slušně salutuje, když mu ale obr krypnul do očí. David se otočí, prakem zatočí, a když začínáš, a tak tu máš, ty jsi velký Jan Duraš. A jaký byl Goliáš?
derby, dva šarvátek rozedrány. Nám vždy sala hodí salmy a stěla rány. S námi je potíž, my dva jsme totiž mezi muži dvě bílé vrány. Protože my jsme stoprocentní muži, nic nežli kost a sval ve zdravé kůži. My máme hlavu Davida, a tělo Goliáše. Co Don Juan se Boha pustě chvástal, to naši dnes jen levou rukou zastal. Nám žena každá ráda hodí růži, protože my jsme stoprocentní muži. A my máme srdce svá amorem probodána, nám vždy vzala hodí, když usměje se dáma. S námi je potíž, každý z nás totiž mezi muži je bílá vrána. Protože my jsme stoprocentní muži, nic nežli kost a sval ve zdravé kůži. My máme hlavu Davida a tělo Goliáše. A co Don Juan se po hapustě chvástal, to naši nec jen levou rukou zastal. Nám žena každá ráda hodí růži, protože my jsme stoprocentní muži. Široko daleko nenajdete Josef Pešák. Děkuji. Už se rozmyslí jinam, jsem já na rájelu, protože já jsem tu měl zařídit, tak. Jej. A pokud si vzpomeneš, Miroslavi, občas, když jsme povídali o osvobozeném divadle, tak jsi mi připomněl, že někde v 36. roce byl v osvobozeném divadle u pánu Voskovce a Velicha Vsevolod Meyerhold. Meyerhold, ano. To byl strašně moudrý pán a výborný režisér, taky to KGB zlikvidoval a skončil někde v gulagu, protože byl moc moudrý. Ano. A ten řekl, jak to tenkrát říkal Voskovci a Velichovi? Že mají vynikající humor, ale že tomu představení chybí jedno, a to je taková přítomnost, pardon, přítomení. To je podle celou kameň. Kameň. Přítomnost ženského elementu, takový prvek něhy, krásy, půvabu. A potom tam zavedli teprve tedy Jenčíkovi Girls, že jo? Protože opravdu i nejlepší veselohrad potřebuje, aby tam najednou pronikl ten ženský element a bylo. No a já jsem se na to ptal Běliny a ona říkala, kdo se má na dva a na vás dva pořád dívat. Já jsem nevěděl, jak to myslela. A tak mi to tak přišlo líto a hráli jsme spolu víc než 100krát nebo 150krát a nikdy jsme neměli ženu na jevišti. Ne. Pokud neberu tu sestru Prostějově z první pomoci, jak je dávala dohromady. Ano. A tak jsem si říkal, že bychom aspoň projednou, když jsou tady jisté kulatiny, jednu krásnou dámu nejvyšší. No, já bych neřekl kulatiny, jak říká pan Voskovec, hrůzostrašně. Tak, tak. Takže když dovolíš, je tady píseň i s krásnou dámou. Ano. Mimochodem, pozor, tu píseň napsal pan ministr, když byl ještě kotelníkem. To jsi mi připomněl, jestli můžu ještě přijít. Byl kotelníkem. Tak byl jeřábníkem přece, že? Přímo řečeno drapáčníkem. Ano, nebo drapáčník, já nevím. A já jsem tenkrát v Olomouci hrál hru, myslím, kantor Barnabáš, žáci Hradeváci. Hodolandské divadle to bylo. A v Hodolandské divadle, ano. A tam jsem usloužil takovou poznámku, že píšu novou hru o tom, jak jeřábník Pavel dostal svému slovu. Byl malé, přišla nějaká soudružka, že nemám jmenovat tohle slovo. Já jsem říkal, nemenoval, jsem říkal, Jeřábník Pavel dostal svému slovu. No tak jakž takž to prošlo, ale nezavřeli mě. No. Mm-hmm.
Jsem stará divadelní opona a viděla jsem spoustu komedii. Na jeden Hamlet u mě dokonal i Romeo tu párky večer přivýlí. Znám Shakespeare a všechny Moliéry, i Goethe Faust se tady ďáblu upsal do pekla. Ze stály tu i Paličovy dcery a taky Norma svému muži mockrát utekla. Kolem mě prošla spousta hrdinů a míjeli mě tady intrikáni. Ovace trvaly i hodinu, jindy se odcházel třeba bez tleskání. To všechno za mnou, to je věžte kaše. Všechno jsou hadříky a kostýmy a šminka. I dámy z kamerí, falešný je kaše. A místo zlaté, jenom mosas, tady cinká. To všechno za mnou, lidi, to je fikce, co by se v denním světle rozpadla. Kulisy světla a perfektní dikce je celé tajemství tohodle divadla. Jsem stará divadelní opona a léta koukám se už s váma na jeviště. Když padnu konec je a poklona, já teď mě v Prahu čekám, co bude zas příště. Jsem stará divadelní opona a nejméně tak 100 let už jsem u divadla. Svůj život u něj taky dokonám, nežli mě odhodí k vrteši do propadla. Dnes ještě svítí na mě reflektory, dnes ještě smím se pro vás plné kráse zkvět. Však jak ten komik, co už nemá formy, se musím bát, že je to možná naposledy. Až naposledy spadnu na formínu, ať nehraje se u nás žádnej smutnej špíl. Když naposled, tak radši nějakou hrínu, abych tu mohla po ten smích bejt s váma díl. La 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 la. Johana Wolfganga Goethe. Do dneška se mi Goethe zjevuje a hrozí mě pěstičko. A ona dala jednu z mých šesti žen. Ale možná, že jich měl víc, já nevím to. Prosím vás, Lenko. Já jsem ji moc krát zval do Prahy s sebou a ona se vždycky strašně styděla, protože jsem říkal, že se k tobě jezdí metrem, tak odmítala. Na co narážíš, Ríka? No, na jednu takovou historku, kterou ti ráda vysvětlí a já myslím, že tobě se speciálně bude líbit. No je s pravdou ven, Doníčko. Dobře, tak jela jsem za jednou svojí přítelkyní do Prahy a ona pro mě měla přijet autem, pak mě volala, že nemůže a že až přijdu do Prahy, tak mám sednout na metro a přijet za ní. A já jsem říkala, no tak já jsem v životě metrem nejela, kdo ví kam jela, přijedu ty nápisy, tak já tomu nerozumím. A teď lístek, kde si cvaknu, a můj manžel říká, prosím tě, tam lezeš dolů do té díry, že to je automat, tam napsaní 10 korun.
že tak si to nachystám, hodíš, vezmeš si lístek, nastoupíš do metra a když tak se zeptáš. Tak jsem našla díru do metra, měla jsem 10 korunku v ruce, vždy přístroj, lístky, hodila jsem tam 10 korun a ozval se šílený rachot, říká, z čeho oni ty lístky mají v Praze, a vypadl ten zervat. Já jsem vám přinesla kutíčku. To je trvalka. To je dřevěný. No, tak je to trvalka, ano. No. To je krásný. Děkuju strašně. Lenko, jako moc děkuju, já si to nezasloužím, ale beru to. Jako většinu věcí. No, ano, to je většinu. Jsi měl vždycky rád Marii Rotrovou. Ta je teď trochu daleko, ale jestli hodneš do jí psát ty nejkrásnější písničky, třeba tuhletu. Jaroslav Vikrán. Tak to bych chtěl říct. Ano, ano, už je to dobrý už. Vidíme se na pět, slyšíme se na jedna. To bylo vojenský vždycky. Ale mně se líbí jedna věc, vy jste takový demolující prvek tady, vy jste posunul židli zase. Sedl jste si tady do židlu. Vy musíte být na jevišti, teda já s váma, já se divím ani Filipovi Kudelovi, že když s váma hrála, že to přežila. Ale ještě si všimám jedné věci, všimněte si, jaká dramaturgie tohoto pořadu, že po takový ženský pozvou mě. To je něco hrozný. To se říká umění kontrastu. Ano, a navíc ještě je to zajímavé v tom, že když mě tady, jak si Richard na tenhle večer zval a já jsem ho nadšeně přijal, tak chtěl po mě písničku a já se vám přiznávám, že v poslední době se vyhýbám písničkám. Já nevím proč, ve mně se něco zlomilo a zjistil jsem, že mě baví taky něco jiného trošku. A náhoda tomu chtěla, že ve svém šuplíku doma mám druhý pokus o svou poetickou sbírku, kterýmu pracovně říkám, klobouk sice nenosím, ale smeknout dovedu. A mělo by to být taková vzpomínka nebo připomínání na různé lidi, s kterými jsem se v životě potkal, i na lidi, s kterými jsem se třeba nepotkal a oslovili mě. Já bych si tady dovolil udělat jednu premiéru. Stopuje velkého klauna, našel jsem vás. Člověka, jehož bych si ani náhodou nedovolil nikdy v dopise oslovit bez velkého písmena, i kdyby mi to pravopis mého rodného jazyka stokrát dovoloval. Aniž bychom se navzájem znali, měl jsem s vámi od první chvíle společnou nejenom spoustu služebníků Muz Itálie, ale i štíft spadlý do trýbu, a to navzdory svému středně technickému vzdělání, malou ženu a v neposlední řadě i ty její dobře utajené housle. Možná, že jsme měli od samého počátku rádi i stejné značky vína, stejné knížky, a i tu stejnou rozesmátou paní v recepci jinak poměrně ponurého hotelu. A přesto, vyhoraná brázda, která tady jednou zůstane po vás, bude navěky mnohem hlubší než ta moje. A mouka ze zrn vaší moudrosti a lidskosti není stokrát hladší a potřebnější než všechno to, co kdy má hlava vymyslela a co moje ústa poskytla kolem jdoucí. Teď zkusím tu písničku, ale je to taky premiéra. Nenápadně hubne. Další kalendář. Zítra bude u dne. Dietního zvlášť. Zítra totiž k těm mým křížkům přidá další rok. Přímo hleď a levá pravá. Žádné zrušit krok.
hodně hubne a já nabírám roky rozum kila. Nelítám v tom sám, je nás jako v polimáku, možná, že i víc. Nemáme už křídla ptáků, dovedem si ale říct, nám už dávno sice není zrovna 20, jenže nač se k tomu věčně věků vracet. Hlavní přece je, že pořád máme chuť rvát se se životem, buď si jak buď. Máme pořád ještě svoje sny a přání, možná menší, ovšem bez bázně a hany. A když nás celý člověk nebolí, můžete po nás chtít cokoliv, jsme sokoli. Jsme sokoli. Jsme sokoli. Není to nejlepší. Většinou. Richarde, tyhle dva lalůčky, to je jediné, co mě nebolí. Já se totiž někdy nechtěně rozkazu paní Běli jeho osobním lékařem, protože když se jede na déle než jeden den, tak já dostanu inzulinové injekce, přesto to mám namalovaný, jak to mám dělat, a u mě většinou odvrašťuje, že nemám dobrého praktického ani teoretického lékařského vzdělání, tak to jednou dopadlo tak, že udělám takzvanou plošní řasu. Probíh to dur a nastákal si to na kalo. Je to dobrý, dostal se k injekci a jdeme dál. Takže pak je to vždycky horor v našem provedení. A tak si to dorka bolí výprdel. Ano, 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 ano. Jenomže marná sláva, i když člověk třeba i zdrávě, do hospody ho bez peněz tak nějak nepustí. Ne, ne. Nejsem tedy zastáncem toho, že bychom se měli válet v penězích, ale chtěl jste někdy zažít, jako mít kolem sebe dostatek bankovek. Chtěl. Já ti to teď splním. Já ti to splním. Pozor. Že prý někde padají peníze z nebe, proč já mám si to ráj, když tu mám Mirku tebe? Je, ať si nebe nechá ty svý zázraky, já bývám na peníze krátko zraky. I když někdy stovku mám, tak hned mi po ní, to pak často poslouchám, jak hvězdy zvoní. Peníze vždycky budou, člověk zůstane sám, pro ten případ tebe na světě mám. I když někdy stovku mám, tak hned nevím o ní. To pak často poslouchám, jak hvězdy zvoní. Peníze vždycky budou, člověk zůstane sám. Pro ten případ tebe na světě mám. Swingový zpěvák, který dobrých 20 let jezdil po lodích a po norských fjordech a zpíval jazzovou muziku, a najednou se objevil po letech tady. A já jsem ho viděl zpívat ještě naposled s Gustavem Bromem. Poslední nahrávky, kterou dělal neboštík Gustav Brom, jsou s tímhletím mužem, s Láďou Kerndlem. A ty vždycky říkal, víš, já bych si tak jednou rád poslechl Sinatru.
To jsem už měl skoro domluvený, ale Sinatra mě předběh a už zpívá Na nebeských kůrech. A o tomhle člověkovi se tvrdí, že je to český Frankie Boy. Takže on ti teď zaspívá právě k tomu těm krásným hrůzostrašninám hrůzně krásnou píseň, kterou se Frankie Boy proslavil. Ona se totiž jmenuje My Way, moje cesta. Kam ta cesta vede, to se dovíme za chvilku, takže Láďo. Opíš to nějak. Já to nějak opíšu, ano. Tady bude takový návrh. Curtain. My friend, I have said it clear, I'll state my case of which I am certain. I believe all life is full, I've told each and every highway, and more, much more. Then again, too few to mention. I did what I had to do, and so it drew me down to extinction. I'm plenty chartered course is careful step along the byway. And more, much more than this, I did it my way. Yes, there were times I'm sure you knew, and I bit off more than I could chew. But to get all that there was done, I ate it up. I face it all, and I slow. I did it more my way. I've laughed and frowned. I've had my fear, my share of losing, and now the steam subsides. I found it all so amusing to think I did all that, and then I say that in a shallow way, oh no, not me, I did it my man, all has he got? If not himself, then he has not to say the things he truly feels. And I know someone who knows the record shows I took the blows. I did it my way, and more, much more than this, you did it your. Thank you.
ani slovo. Když on se na něj otočil tady s tím and you, a přímo you, ještě to opakoval, tak já měl dojem, že mě podezírá z Levinsko. Mi se teda Bilovi napsat. Já jsem dlouho přemýšlel, co tady tomuto velkému mistrovi, kterého si váží celá Evropa, dát za dárek. Já vím, že dostane kytky a spoustu různých polibků od nádherných žen a dárku různých, ale tuhle jsou to lahev. To určitě od Lenky dostane. Tuhle tuto lahev jsem koupil. Ano! Vidíte to, takže jsem tady zbytečně v zásadě s tou flaškou. Ne, já jsem tuhle lahev osobně koupil v Bordeaux v 89. roce, což je vlastně za rok 10 let. A tenkrát, když jsem ji kupoval, tak jsem si říkal, dovík, jaké příležitosti bude. A stála ve sklepě, tak jsem třeba z ní prach a to je, pane mistr, pro vás, jestli dovolíte, k pěknému nějakému večeru. Hodně zdraví. Hodně zdraví vám všem. No. Pozor.
Že tvůj drahý strýček Kovboj má přesně dnes také kulatiny. Má 75. Právě dnes. Tyhle mladý kluky nemám rád. A tak... Ještě ke všemu ten vůl mě rozbrečil. Takže... Teď tady máme dva oslavence, jeden sedí tady, druhý tady, a tak jsme to vyřešili. Budeš mít od nás písničku a od krásné dámy. Vyvěste všude, kde se dá. Hledá se srdce člověčí, bez něj svět není zahrada. Bez něj svět není v bezpečí. Vyvěste všude na všech stech. Hledá se srdce člověčí, až najdete ho po tak ono se vám odvděčí. Vyvěste všude na věží, hledá se srdce člověčí. Moc lidí na tom záleží, ať píseň má vás přesvědčí. Pište to na všech nároží a zeptejte se každého a najděte ho prosím dřív, než obejdem se bez něho. Nech si tu techniku.
Slavě, to není kvůli tobě, to je kvůli mě. Jo. Já vím, co to umí a taky co nevíš, já si neumím. Taky nevíš, kam všude to je zapojený. Janka Nyza. Nemám zač. Miroslavě, já jsem byl pozván, abych ti složil hol. Ale protože to neumím, tak holt nic nebude. Já jenom vlastně jsem si uvědomil, když jsem seděl tamhle v loži, že já jsem nevynechal jediný hovory H jako gymnazista tady v Olomouci, který tehdy jako středně všeobecně vzdělávaný. Tady gymnazista. To je poprvé, co slyším, že máš vzdělání. Ale nevynechal jsem, jak to bylo v Redutě, ať to bylo v Hodolane, kde tehda ještě bylo divadlo. A chodil jsem a říkal jsem si, jak je možné, že tenhle ten člověk z paměti sám baví lidi, je schopen odpovídat vtipně, ještě s pointou. A tiše jsem tam seděl a říkal jsem si, no tak tohle bych uměl.
No, nebo. Snažil jsem se, nejde to nějak extra. A potom, později, když jsem tě vydával v Praze, tak jsem si říkal vlastně, kolik máme společných lásek. Společných a nemusíme se prát. No, děkuji. Ať je to Paříž, ať je to Provence, ať je to víno, ať je to výtvarné umění, pogoda taky, že spousta společných lásek, a tak jsem si říkal, tak ty máš ty, jak jsi říkal, hrůzostrašniny. No. Že jo? Tvůj milovaný šéf a partner vždycky říkal, to je nutno, ty máš taky jubileum. Jubileum. A jubileum a říkal, ne, každé jubileum je vůl. To je nutno mít na paměť. Tak jsem si říkal, vlastně, že ty máš narozeniny a já z toho chci něco mít. No. Takže dovol. Tak se napij. Aby. To je, já chci mít víc. Já bych chtěl k tvým narozeninám popřát sobě, abych se ještě dlouho mohl těšit z tvého přátelství. Děkuji. Někde tady v tomhle divadle je Pavel Dostál. No! Že bych přinesl něco k jídlu. Důležitá je, že oni tleskají tomu, že ty kytky jsou za její prach. Ano. Takže, my jsme přišli píseň, ovšem, Pavel, jsme to vedli s technikou, my to nezvíli. Od technika. Od technika. Si za Shakespeara šílí doba vymknutá a našinec jenom zírá na dramata života. Nenávist zas lidé v klíčí, Týbal ve rvačce má pech. Polonius na rafičí za závěsem od poslech. Lír umírá v chudobinci, starý smutný šedivý, a jen když nabídne minci, tak ho dcery navštíví. Čest se nedá pořád měřit, jak za časů Falstafa, a lid přestal králi věřit, žluče plná karafa. A Montecí a Capuleti mají vlastní hranici, Otelova barva pleti dráždí krajní pravici. Hamlet klade svou otázku, směje se mu skřítek puk.
je něco schnilého v Dánsku, ale lidem je to, ale lidem je to, ale lidem je to zase fuk. Který mě zpívat narození nám byl doktor Zdeněk Nejedlý. Na někoho politik nebo ministra. Já jsem přišel, protože jsem ti chtěl poděkovat. A to velice upřímně, protože si patřil k lidem, kteří nepřicházeli na protější chodník, když já jsem šel naopak v těch nejtěžších dobách, jsi mi teda třeba umožnil, abych ti svítil tvoje představení prostě. Choval se za kamarád, já si dokonce představuju, když jsem teda představuju, dokonce si vzpomínám, že jsem Miroslavu Hrdličkovi začal tykat, respektive kdy mi nabídl tykání. Bylo to 17. března 1969. Jeli jsme 613 Lafajtovou ulicí a odbočovali jsme doleva kolem Přírodovědecké fakulty, kde se takhle 613 se na mě obrátil. A navíc mi to tykání. Měl jsem s ním spoustu krásných zážitků. Jeden z nejkrásnějších zážitků je, když on jezdil do lázní Losina, pan Horníček, Losiny, velké Losiny, se zotavovat. Tak já tam jednou za ním přijel a ten bratr zdravotník mi zahradil cestu. Předtím igeli ten, kde on byl nahý v té vaně a říkal, tam nemůžete, pan Horníček je nahý ve vaně. A spoza toho igeli se ozvalo. Zasloužilý umělec Miroslav Horníček nemá před dostálem žádné tajnosti. Celé bych to zakončil tím, že si z té doby vzpomínám, jak byly ty dlouhé zájezdy. Tak my jsme byli taková parta, bratři Trexalové s námi jezdili. A Miroslav Horníček přišel na to, že bychom tu dobu v těch autech měli k něčemu využít. Že bychom měli být tvůrčí. A vyhlásil akci, že napíšeme za tu dobu zájezdů sbírku poezie, která se bude jmenovat Po. Ano. Postpubertální poezie. Pornografická. Pornografická. Dámy a pánové, já z té doby znám jednu básničku, kterou složil zde čtený místa. Miroslav Horníček, naše kačka. Naše kačka, známé koště, nevdala se a šla k poště. Od té doby naše kačka, nejlepší je poštěvačka. Hele, co dokáže autor dobře utajených houslí, hele? Ano. Já jsem skončil. Ale když už jsme v té poezii, dovolte, abych řekl jednu báseň Oldřicha Mikuláška, brněnského básníka, který napsal nádhernou poezii. Napsal na stráni vinice, ve svitu měsíce, tančili tři zajíce. A Koroptev. Ten tančil nejvíc.
si smím připojit jednu mou, naštěstí slušnou. Ano. Protože ty dvě asi nepamatuju. Pil pro své rozptýlení jen, pil zhluboka, pil zvolna. Rozptýlen bude za týden. Byla to kyselina solná. Když jsme dávali dohromady tenhle ten večer, to jsem ještě netušil, jak krásný ministerský koš bude přinesen, tak já jsem říkal, tak nakonec se cvičíme, život je náhoda i s publikem, a teď, když začalo představení, tak mi volala má žena, říkala, dobře, ale ty to nemáš se cvičené. Já jsem takhle velkopanský mach rukou a řekl jsem, to nemusíme se cvičovat, to bude husický chorál, tak předpokládám, že mě v tom nenecháte. Nebo dáme život je náhoda v géru, jo? Pozor! Thank you.
děkuju. Takže to jsou Berichovci, jsou zdraví, kteří... No, děkuju vám moc. Ještě jednou tolik, no. Ano. Proč to omezovat? Mně se stalo 6krát v životě, že mi příchodem na jeviště lidi vstali. Poprvé to bylo, když byla udělována cena TT a byl jsem uváděn, tak se tam je Dvorany slávy, Marek Eben je to předával, a tenkrát plné hlediště Vinohradského divadla vstalo při mém příchodu. Naposled se mi to stalo při přenosu z divadla ve Slaném, už nevím proč, taky celé hlediště vstalo. A já jsem říkal, prosím vás, nechme toho. Mohlo by se říkat, že Horníček už příchodem na jeviště vyzývá k povstání. To dovolil, ano, to je, my jsme v Mariánské lázni spolu prožili mnoho chvíl společným s doktorem Opatrným a Evženem, ačkoliv vlastně Lumír, že jo? On je Lumír Evžen. A tady mě udělal chramostejlíka, kterýho jsme v Mariánské lázni poznávali a pěstovali a milovali. Evžene, děkuji. Postili hercové různé, až jsme říkali, já viděl Bohdalovic Jiřinu, jak kupovala zvěřinu. Však její muž je nahatý, nemá ani na šaty, i když se proslýchá, že bude brzo bohatý. Dobrý. Dobrý.
No, víš, že jo. My jsme jednou se Slovákem učinkovali v televizi a my jsme přišli na plac před kamery a někdo říkal, chcete si sednout? A on říkal, jenom dvojí možnost, buď si sednem nebo upadne. To teď nastalo, jo? To teď nastalo. Ano, tady je. Chci si sednout nebo upadne. Červené nebo bílé chceš, jo? Co? Červené nebo bílé chceš? Červené. No ne, no tak to. Tak pěl jsem červený, tak si dám ještě červený. On už upad. To je dobrý. To bude náhradní upadávací židle. Hrešku, to je krásný. My teď půjdeme krasta, ty tady sedíš a budeme se na tebe dívat. Ano. Nádherný. Takže se vám to zvoštění. Ne, to nemůže. Tak ještě jednou a neoficiálně. Na zdraví. Na tvý zdraví. Ať seš. No. Ať seš, ať z toho něco máte. Jirku, abych si ještě za 10 roků mohl vzpomenout na tvůj monolog a mohl ti ho říct. Můžeš se učit při tenisu, Jirku. Řekněme si, každých 10 let se tady setkáme. Ano, jo, jo. Platí. Takový závazek. Já to podepíšu krví. Pošemnej svou. Svou? Jo. A my se někoho podřízneš kvůli tomu. Takže přátelé. Abych se k vám rád připojil, já jsem jiná generace, já vám to neslibuju. No. Moc vám děkuju za to pozvání sem, za ten večer. A i teď za tu chvilku tady. A chtěl bych připít všem. Na zdraví. A my tobě. Tak my děkujeme, Mirešku, a máme zač? Pane Hrniček, já jsem nemohl měl možnost na jevišti, mám kousa, moje žena. Děkuji vám. Toho přeju k tomu výročí, jak si s váma ráda. Je trochu vínka a tady pár obrázků. Děkuji vám moc, strašně moc. A to jsem poležil. Já nevím, já se vás Ještě prděla, když tady byla street weekend. Takže on už zpívá a rabuje, takže až pojede nějaký film, tak zavolám. Rád se živě, jestli má nějaký dopad nebo ozvěšení. Kole na mě bolí, to nic, já se nechám na svými koleny. Děkuju. Teď se právě zavíme. A nebyla tady dokonce Rosulková tehdy? Miroslav i Rosulková. Já tuším, že ten večer tady, vím, ona tady byla, mě se pletete, že to bylo ten večer. Jo, byla. Ano. Už je to dlouho, to je 80. rok, že? 80, ne, míň. 81? Ne, 80. Míň. Já to tady, to je napsaný. Já předtím jsem hrál noční inventuru. Ano. A ty jsi viděl.
Ano. Glosina. Ano, ano. A když nám, no, a když mi říkali, jste se zbláznil, já vám to je hra prostě. Navíc je to hra o manželství a tak dále. A hráli, zatočil jsem božskou Emu a tam hrál Kopecký a najednou z Kurzonovou říká, já jsem viděl včera Horníčka Véře, já mu to tak závidím a mluvil o malý doči. A on, a hlavně on má takový to, on to mi vypoentovat, no to s tím nejeli po mě dnes, tak to jsem ne, já už od něho znám všecko, já si myslím, že umím všecko, že už za těch nic nemůže, představení mě už nemůže nic, no on mě úplně odrok. Už nemůže člověka nic překvapit. Děkuji ti moc, Františku, za všecká tvá vlídná slova. A to? Některá jsem si nezasloužil, ale... Zasloužil. To kdybych ti měl říct, ty teda, která by si nezasloužil. Jako se mě dotýkalo, že někdy to národ, tak divadlo, protože i já jsem snil o národ. Ty nikdy ne, ty jsi měl tu jor. A kdybyste mě chtěl přijet do Brna na Hello Dolly, pokud ale už tento rok se bude stahovat, tak mě uvidíte. Vy jste v tom? Já jsem na Hello Dolly hraju. Herburtovou, ale tam jsme. A víte co, já jsem před 8 lety hrál Vandergerdra. Děkuju, pane Horníku. Od auta? Já bych chtěl dát moje, já bych chtěl dát to. Hodně. Ale není to dvakrát to. Není, to je pravda. Takže už je to, už odvolání.